Dámy a pánové, naším hostem je Petr Jaroš, bloger, který se věnuje zejména problematice špatných zákonů, neoprávněného vybírání pokut a nebo třeba jednání s policisty, s policajty. Tak ještě jednou ahoj. Ahoj. Pro lidi, kteří tě neznají, tak prosím tě, co ty máš za problém s policisty? Vždyť jejich úkolem je pomáhat a chránit, ne? Já nemám s policisty problém vůbec žádný. Oni stejně tak nemají, nebo neměli by mít vůbec žádný se mnou. Já nevím, co je jejich posláním, jestli pomáhat a chránit, nebo něco jiného, ale fakt je, že veškerý fungující lidský vztahy jsou postaveny na rovnováze a rovnováha mezi občanem a policií se čím dál tím víc vychyluje na stranu policie. Každý den se zbudíme a máme o něco méně práv a oni mají o něco více pravomocí. A dospělo to do takového stádia, kdy úplně běžný člověk, nemusí to být žádný kriminálník, se může snadno dostat do situace, kdy z banálního setkání se státní mocí v podobě policie vyjde velmi špatně. Třeba ho zakleknou, nebo se ho pokusí obvinit z něčeho, co nespáchal a podobně. A to je vlastně můj problém s policií. Jejich pravomoci velmi rostou a na naší straně, na straně občanů, úplně běžných, jako jsem já, se neděje nic, nebo spíš o něco přicházíme. Takhle se to dá označit. Já s nima, s jednotlivými policisty, žádný problém nemám. Můžu hodit nějaký historky do placu, kdy jsme se celkem dobře shodli. Ale mám problém s pojetím policie v české společnosti. Já bych ještě jenom k tomu řekl, přece funguje takové to, že člověk, když nic jako nedělá špatně, tak se nemá čeho bát, ne? Víš, to je takový to, co mě učili ve škole. To tě učili blbě. Buď zodpovědný občan a nemusíš se ničeho bát. To určitě jo, buď zodpovědný občan, ale pokud zůstaneme na bázi přestupku, od kterých jsme začali, existuje asi 7000 skutkových podstat přestupků v České republice. A jsi si jistý, že zrovna teďka nějaký nepácháš? Teďka? No. Teď tady... Je jich 7000, jo. Tady jsem ve svým soukromým prostoru. Když jich vyjmenuješ 500, tak budeš dobrý. Ani právníci neznají, co všechno je přestupek, nebo může být přestupek. A libovolná kombinace různých skutkových okolností. Já nevím, já si vůbec nejsem jistý. Přemýšlej někdy, když někam jedeš autem, nebo když jdeš jenom po ulici, jestli zrovna neděláš něco trestného. To je totiž hrozně zajímavý. Já se přistihnu, že spáchám přestupek asi každých 10 minut. Hmm. Jo, teď... No, je to úplně zákonitý, je jich moc. A nikdo to neuhlídá v hlavě. Takže můžeš být zodpovědný občan, můžeš dělat, co chceš, ale stejně dřív nebo později něco vyvedeš. A neexistují nevinný, existuje jenom nedůsledně stíhan. To je důležitý chápat. A každý do toho zahučí dřív nebo později. No moje jedno z takových prvních jako wow momentů bylo, když jsem se přestěhoval do Prahy a přeběhnul jsem silnici, když jsem běžel na tramvaj. Že? No na tramvaj běžel. Jo. Tak a dostal jsem, myslím, 150 korun. A co mě ale překvapilo, tak to byla ta jako profesionalita vlastně, protože oni mi hned řekli, co jsem udělal, to, na co jsem spáchal, nemáte peníze, tady je bankomat, už věděli, kam posílat ty lidi. Mm-hmm. Tak jsem to cvaknul, no. A od té doby vím, že když přebíhám silnici, tak se musím rozhlídnout, jestli tam nejsou policajti. Můžeš klidně vstoupit pod jedoucí auto, ale víš, tam nejsou policajti. Je to tak, no. Jo, tak oni nemají důvod, když z tebe tahají peníze, bejt nějak hustý, že oni vidí, že chceš zaplatit, když na tebe budou protivní. Ty nebudeš chtět zaplatit, že jo? Ty se možná sekneš, tak proč by měli být na tebe hustý? Funguje tam jako takový ten princip toho, že vlastně cílem policistů někdy, tak je vlastně jenom vybrat ty pokuty, protože jsou za to nějak odměňování. Já narážím třeba na takový to klasický, že si najdou místo, kde prostě ten přestupek dělá každej. Jo? Nějaká blbá zatáčka nebo nějaký přehledný místo, kde prostě speeduje každý druhý řidič. A oni přesně tam, že jo, pochopitelně hlídají, byť to třeba vůbec není nebezpečné místo. Jasně, kdyby stáli u školy, tak nevyberou, že jo, protože tam 95% lidí je zodpovědných, zpomalí. Jasně. Takže je logický, že si vybírají přehledný místa, kde i ty zodpovědný nespomalí. Funguje čárkovací systém. To je věc, kterou nikdo nepřizná, že existuje. Nicméně v některých oblastech nebo v některých regionech jsou policisté hodnoceni
podle toho, kolik seženou pokut. Rozhoduje číslo pokut, no počet pokut, ne vybraná částka, ta je celkem nepodstatná. A tak vlastně vznikla taková competition, když vypustí ty hlídky ven, kdo toho přiveze víc. Oni třeba dostanou zadání, pokud nepřivezeš 5 pokut, tak se nevrácej. Jo? To je potom samozřejmě vede k tomu, že si hledají nejrůznější místa, kde mají jistotu, že vyberou a tam taky vybírají. Jenže oficiálně tohle nikdo nepřizná, že by si stoupnul do ČT1 v hlavním vysílacím čase a řekl, já tady praporčík, musím schánět čárky. No tak je to takový veřejný tajemství. Co si myslíš o takových těch akcích, myslím, že se tomu říká akce Krištof třeba, ne? Že je vždycky jako den vlastně, kdy se zesílí ty kontroly, má to mediální pokrytí, vždycky v České televizi je reportáž o tom, jak vybrali a jak to funguje a je tam rozhovor s nějakým policistou. Já to vnímám jako demonstraci síly, kdy potřebují ukázat občanům, jako hele, podívej, my jsme nadupaný, my tu bezpečnost, my to máme v ruce. Takže myslím, že přínos toho je nulovej. Ale zvedne jim to sebevědomí, vyplatí si nějaký odměny za to, že se toho účastnili, on se to většinou táhne až do noci, že jo. Můžou si nárokovat nějaký headcount a můžou si nakoupit nějaký věci, aby se jim to příště dělalo lepší. Takže já si myslím, že tady to je hlavně důležitý pro policii, aby si tím jako vylepšila budget a taky pochytala nějaký, navrala nějaký pokuty. A pro běžného občana je to pouze riziko, je to zbytečné vnášení chaosu na silnice. Já jsem rád, že v poslední době tyhle ty hovadiny skončily, nebo už se nedělají v takový tak plošný a tak masově. Já pamatuju ještě doby, kdy zavřeli magistrálu třeba, všichni kontrolovali na chlast v noci. Pamatuju ty dementní akce Krištof, jak všem kontrolovali lékárničky. Já myslím, že ta společnost se posunula do bodu, kdy tyhle ty dementní akty policejního sebeuspokojování na veřejnosti už nebudou pokračovat. Doufám. No ale teďka na druhou stranu jako zkusím protiargument, který by mohl napadat někoho, kdo nás poslouchá. Tak ale přece to je dobře, ne? Že oni tady jsou a hlídají jako přestupky, hlídají tady nějaký speeding, protože ve výsledku tak tím snižují nehodovost například. Nebo vlastně... Já jim zcela fandím, ať si stoupnou před školu, ať si stoupnou k přechodu pro chodce, dají si tam velkou ceduli, měříme rychlost. Ať si stoupnou někam, kde přicházejí děti a pomáhají jim přecházet. Když budou přecházet blbě a polezou před auta, ať si je postaví stranu a vysvětlí jim, že to nemají dělat. Ať se skutečně zkusejí zaměřit na nějaké rizikové chování a nešťourají se lidem v lékárničkách, protože to k ničemu nevede. Jedna moje zkušenost vtipná je, nevím, jestli to máte v Budějovicích, ale my v Praze tak máme vyhlášku dané, že na určitých místech v Praze nemůžeš pít alkohol na veřejnosti. A ta zpráva, když proletěla médii, tak to jako znělo, že my tady chceme chránit to Václavské náměstí, aby tam nebyl bordel a vožralové. Jenomže když se podíváš ve skutečnosti na tu vyhlášku, tak ona se týká prakticky každého stromu, který v Praze je, nebo každé věci, která i vzdáleně může připomínat park. A my jsme takhle byli s kamarádem, seděli jsme na lavičce, popíjeli jsme pivo, jako z mého pohledu jsme nedělali nic, co by komukoliv mohlo vadit. Jako ani jsme neřvali, víš, jak my jsme potichu. A přišli dva policisté a první otázka, která byla, tak byla, to jsou vaše piva. Ještě před pozdravem se ptali, to jsou vaše piva a ukázali na ty piva, že jo, tam. A já jsem si myslel, že oni nám je chcou sebrat nebo něco, tak pochopitelně jsem hned řekl, ano, to jsou naše piva. A načež následovala fotografie, si nás vycvakli a už jsem byl v háji, že jo, už jsem udělal asi první chybu, ne, že jsem přiznal, že jsou to naše piva. Já tu odpověď rozložím na obecnou a méně obecnou část. Tady tenhle ten princip, kdy se přijme nějaký právní předpis a je to jenom kvůli tomu, aby se nechlastalo na Václaváku a je to kvůli řidičům, co jezdí 200 po městě a 300 z místa. A to je běžný postup. Ne? Oni vždycky přijdou a řeknou, kvůli těm pirátům, my to musíme zavést a podívejte, tady Honza skoč do pole, jel se svojí Alfou Romeo 230 po dálnici. No a potom se díváš do těch správních spisů a tam vidíš 52,
v Milevsku, 55 v Prachaticích, jo. To nejsou žádný piráti, tyhle lidi, to jsou pak slušný lidi, ne, ty jeli docela pomalu. Takže s tím pivem je to stejný. Ano, my nechceme, aby se chlastalo na Václaváku. Nikdo rozumnej nechce, aby se chlastalo na Václaváku ve velkým. Ale pak se to tak jako nenápadně rozplizne, takže si nemůžeš otevřít pivo ani někde tady sednout na zeď a u vozovny a pít pivo, protože tam náhodou, že jo, to je park přeciž. No, tak to je ten problém. Tady to rozplizávání toho práva, že jo, to způsobuje všechny tady ty komplikace. No a co se týče toho, je to vaše pivo, on požadoval vysvětlení, ne? Takže on měl za váma přijít, říct pánové, dobrý den, já potřebuji od vás vysvětlení týkající se piva. Já vás tady poučuju, že vysvětlení můžete odepřít. Než by vám celý to vysvětlení přečet, vy byste to pivo možná dopili, nebo by ho někdo odnes, to by se vypařilo, protože těch položek toho vysvětlení je tam celkem hodně. Takže pan policista zvolil zkratku a udeřil na vás. Jsou to vaše piva? A vy jste podali vysvětlení, teda asi procesně neefektivním způsobem, ale to v tu chvíli asi nikdo nevěděl z těch, co tam byli. Prostě z vás dostal to vysvětlení trikem. Vy jste se přiznali, že jsou to vaše piva, to neznamená, že jste je pili, ale zase jste přiznali, že je to pivo a připravili jste se o možnost tvrdit, že je tam bezinková šťáva. Hmm. Jako není to dobrý začátek, jo? Když teda ponechám stranou, že to je celkem bagatelní skutek, tak na tom se přesně projevuje, jak oni někdy dovedou člověka zaskočit. I mě kolikrát zaskočili, jakože jsem v tom honěný, protože člověk to nečeká. Ne? Neřekneš, když se tě zeptá policajt, člověk v uniformě, jsou to vaše piva, tak asi poslední, co by normálního člověka napadlo, je říct, a co poučení, kde je? Jo? No. Každý má, jsme slušní lidi, tendenci odpovědět, když se zástupce uniformovaného sboru silové složky něco ptá, ne? Tak jste prostě podlehli podvědomí, no. Hmm. No ale tak ještě, když to člověk nezná, tak já absolutně vlastně netuším, proč on se mě na to ptá, jestli já nevím, jestli tady někoho otrávili jako z piva, tak oni hledají další ptachový, jakože nevím ten kontext absolutně, takže pochopitelně odpovím. No ono je mu to teda celkem, i když jste odpověděli, jak je mu to celkem za to k ničemu, že to, že pivo máte, neznamená, že ho pijete. Hmm. No. No, a my pochopitelně začali jsme si o tom tam povídat, oni začali vypisovat tu pokutu a tak, a já jsem jim říkal, že jestli jim to není, jako, jestli to není absurdní, jestli to není, jakože takový ten, snažil jsem se navodit lidský přístup. Ano, to dělá hodně lidí. To je zbytečný asi, co úplně. Jakmile se rozhodnou, že ti dají pokutu, tak ti ji dají. Jo, jsem tam, narazím na takový borce, co říká, já jsem mu to vymluvil a podobně. Nic mu nevymluvil, to on ze začátku byl rozhodnutý, že třeba jako se vycuká. Jo? Ale neznám případ, i co jsem mluvil s policajtama, tak víceméně vždycky říkali, že pokud je rozhodnutý někoho uvrtat do pokuty nebo do správního řízení, tak to taky udělá. Jo? Takže lidský přístup je fajn, jenomže oni, když se přepnou do toho služebního módu, tak v nich toho moc lidského není. Jo? Možná na některý jako slabší jedince se tím dá apelovat, může to někdo zkusit, ale já to nedělám prostě. Dobře. Nejlepší je se s nima nebavit. No ale oni začali vyprávět, že jim to taky přijde blbý, že jako oni, že taky jim přijde blbý tady prostě nás tady pokutovat za pití, že nic neděláme, že jako je to nepříjemný, ale že oni nic nemůžou dělat, protože tady jsou kamery a je tam postal jejich nadřízení. Když jim to přijde blbý, tak nemají tu práci vykonávat. Jo? To je všechno taková hra. Oni to potřebují nějak skončit. Oni nechtějí mít problém se svýma šéfama. A teď v podstatě měli na výběr ze dvou možností, buď napomenutí, a to by jim šéf nezbaštil, jo? Tak vám nejspíš museli dát nějakou malou pokutu, aby oni nějakým způsobem to uzavřeli před tím jejich náčelníkem, ten byl happy, nějaký ten bonzák, co vás napráskal, že tam sedíte s pivem, byl happy. Nás někdo musel napráskat, jo? To si myslím. Jo, že někdo zavolal na policajty, že tam sedíme. Jo, že tam sedí chlápkové s pivama, že jo. Jo, takhle. Proto to je krása asi, teda. velmi mnoho, asi 2/3 výjezdů městské policie jsou na bonzi, aspoň v Budějovicích. Jo, jsme v Čechách, tady se bonzuje jak na běžícím pásu.
No a ještě to má jednu pěknou situaci tam byla, protože já jsem se jich ptal, že jo, tak když vám to nepodepíšu tady, tak co se stane? Začal jsem se jako vyptávat. A oni, no to by se nechtěl, to by šlo do správního řízení a to je něco, co nechcete, jako to je lítačka a tak dále. A říkám, no ok, já si klidně zalítám, ale znamenalo by to, kolik můžu tak dostat v tom správním řízení jako víc. A snažil jsem se z nich vymámit, kolik mě ta pokuta bude stát na místě a kolik můžu v nejhorším dostat ve správním řízení. To ti nemusí říct. S myšlenkou toho, že si to zaplatím jako za tu zkušenost. To jsem si myslel, že osvětlit to nepochopili vůbec teda. Ale vtipný bylo, že když jsem si jich ptal na tu částku, tak jeden mi řekl asi 1500, druhý mi řekl 3000. A já jim říkám, tak jak to teda je, tak jako se vlastně dohodněte. A měl jsem z toho dojem, že oni sami moc nevěděli. No tak tohle není jejich parketa, že jo. Já taky nevím, jaký je obsah cisterny v hovnu cucu. Oni se tím nezabývají, protože to končí tím, že oni to nějak uzavřou, buď to do správního předají, tím, že napíšou nějaký úřední záznam a pošlou oznámení o přestupku, nebo vyberou pokutu. A co se děje potom, to už vůbec není jejich biznis. Takže oni to celkem logicky nevěděli. Sice by člověk asi předpokládal nějakou obecnou znalost zákonů u nich, a tam to rozpětí pokuty je, a já ho sám taky z hlavy nevím, ale taky nejsem policajt. Jinak vím o případu člověka, který na Staromáku si otevřel pivo. A někdy při nějakém výročí a konzumoval ho tam v davu lidí a odchytila ho policie a skutečně to dotáhl do správního a požadoval ústní jednání a tam se dostavil a začal přečítat historii jednotlivých domů na Staromáku z toho důvodu, aby zasadil ten přestupek do historického kontextu. A když asi 5. hodinu četl, tak ten úředník to vzdál a řekl, víte co, já to teda zastavím. Tak to by byl možná návod. Takovej Okamura style trošičku. Jako. No. No dobrá, a kdybychom se vrátili úplně na začátek, tak ta klíčová otázka je, mám teďka kamarádku, která prostě přišla o řidičák, taky udělala, myslím, že to úplně nevykomunikovala dobře. Co si člověk, když nás zastaví kdykoliv policista, tak je nějaký jako jednoduchý návod, jednoduchá věc, na co člověk prostě má myslet, aby se zbytečně nedostal do nějakých problémů. Existuje něco jednoduchého, nebo je to tak složitý, že prostě... Není to nějak zásadně složitý. Ty zásady jsou, je jich několik málo a jsou celkem jednoduchý. Neříkejte víc, než musíte. Ideálně nebavte se s nima vůbec. Jakože mám mlčet? Ne úplně mlčet. To je většinou docela popudí a vede to k eskalaci té situace. Ale je možné odpovídat jednoslovně, je možné odpovídat nebo říkat jim jenom věci, co se jim k ničemu nehodí. Jo? Já vždycky říkám lidem, mluvte jenom tehdy, když se chcete domoct nějakého práva nebo nějaký uplatnit, jo? Nebo nějaký bránit. Ale nechat se vtáhnout do nějakých diskuzí, já tohle a on tohle, jenom vede k problémům, protože dřív nebo později člověk tohle emočně nezvládne a něco na sebe řekne. Takže říkám, když mluvit, tak jenom za účelem, dejme tomu uplatňování, domáhání se práv. Kdo kecá nad tenhle rámec, dělá určitě něco špatně. Další věc, která je úplně univerzálně platná, čemu nerozumíš, to nikdy nepodepisuj. Jo? Protože oni jsou... To bych nepodepsal pomalu nic v životě, ale jako... Jsou jako lidský situace, kdy je to únosný, že jo. Když přijde, já nevím co, tchyně a chce něco od tebe podepsat, že přijde ve dvě komíník, tak to asi můžeš, protože z toho nekouká žádný podraz. Ale když uvidíš papír, je napsáno, že účastník navrhl postup podle paragrafu 125 odstavce 1 písmeno D, víš ty z hlavy, co to je? Není to náhodou odepření dechové zkoušky. Jo? A takhle se dá dostat do velkého problému. A když to nerozumíš, když nerozumíš, tak to nepodepisuj. Nech si to vysvětlit, třeba se postupně doberete k tomu, co to znamená. Jo? Třeba je to jenom jeho opomenutí. Ale co jsem takhle zažil, nepodařený interakce s policií, tak většinou ty východiska byly tři. Někdo moc kecal, někdo podepsal něco, co nechápe, nebo to někdo nezvládl, začal na ně křičet a být agresivní. Jasně. Jo. Ale většina těch situací se dá vyřešit úplně v klidu s aplikací
těch prvních dvou zásad. Co nejméně mluvit, mluvit jenom na svoji obranu, nepouštět se vůbec do žádných generelních diskuzí typu politika, vy máte takový pravomoci a já mám takový práva. To je úplně zbytečné, nemá význam ani o ničem poučovat, jak občas bývají takový ty videa na YouTube, jak nějaký advokát nebo někdo takový po nich vystartuje a ubije tam paragrafama. OK, jestli se mu to povedlo, blahopřeju, ale pro běžného člověka to není relevantní, nemá ten skill. Nepodepisovat, nemluvit. Jo? Když si nejseš jistý, ten systém, pokud je dneska nastavený takovým způsobem, že si můžeš velmi uškodit, můžeš skončit na rok bez řidičáku, tak pokud si člověk není jistý, tak nemusí nic podepisovat na místě. Já se k ničemu nevyjádřím, nic vám nebudu říkat, nic vám nepodepíšu, nazdar. Oni pak nemají jak pokračovat. Oni si sepíšou ten jejich úřední záznam, bude to do správního, mezi tím uplyne nějaký čas, ten řidič si může opatřit nějakou podporu nebo právníka, může si to nastudovat, načíst a především se ty myšlenky trochu srovnají v hlavě. Mm-hmm. No. Oni často pracují s takovým tím faktorem urgence. Vy teď musíte honem, jo, potřebujeme to sepsat, hlavně po dopravních nehodách. Musíme to sepsat, to je nehoda, to se musí sepsat. Nemusí se to sepsat, oni to musí sepsat, jo. Ale ten řidič nemusí nic sepisovat. Nemůže odmítnout vypovídat a nechat si to všechno projít hlavou, jak to celý bylo. Jo? A poradit se případně s někým. Může se poradit. Já nevím, kam všichni spěchají tady v těch věcech. Jo? Takže chce to hodit se do klidu, koukat se na to jako na jakoukoliv jinou situaci v životě. Nepodepsal bych smlouvu, kterou nechápu, kterou jsem nečet, protože nevím, jestli někde na konci nemá nějakým 4-pixelovým fontem napsáno, že mě přijdou pověsit, tak stejným způsobem nemůžu podepsat fízlům nějaký papírek s nějakou haťmatilkou jejich. Mm-hmm. Jo? Takže to, že mají uniformu a že patří k policii a že jsou vázan přísahou, to jsou všechno povídačky pro děti, to můžou všichni zapomenout hned. Tyhle dvě zásady fungují. Nemluvit, nepodepisovat. No, s tím nemluvit, ale ono je to asi svízelný někdy, jo? Protože oni pochopitelně kladou otázky a už jenom tak oblíbená klasická otázka, pane řidiči, jestli pak víte, co jste provedl, že jo? Takhle, kladou otázky, tam to má dva aspekty. Oni ví, jak člověka rozmluvit, jo? Nejtradičnější je věta, a vy nám k tomu nic neřeknete. To já zbožňuju, protože tím se dovolávají takový... To používají přítelkyně někdy. Úplně ze stejných důvodů, jo. Nebo se stejnýma pohnutkama. Přesně tak. K tomu mi nic neřekneš. No, neřeknu ti k tomu nic. Jo, protože každý má tendenci se, když je jako podezření, že spáchal něco špatného, i když třeba není jako dejvoje vinen, tak má tendenci se omluvit, ne? To všichni lidi dělají. Hmm. A přítelkyni, policajtovi taky máme potřebu přítelkyně vysvětlit, že jsem se skutečně nedíval na tu dámu díl, než je slušný. Taky neřekneme, já se k tomu nebudu vyjadřovat, že jo. Tak jenomže zase jaký hrozí následky u policie a u přítelkyně, že jo. Přítelkyně maximálně odepře přístup k nějakým službám, ale u té policie s tou může být velký problém. Takže oni to dobře chápou. Když s nima člověk nemluví, oni by dělali to samý. Když se člověk seznámí s případama policajtů, co něco vyvedli, a takových je hodně, tak jejich úplně tradiční šablonovitá reakce je nevypovídat. Existují celý skupiny lidí, kteří se zásadně nebaví s policajtama. Jsou to policajti, soudci a lidi, co ví, jak to chodí. Hmm. Jo? Takže míň komunikace je mnohem lepší než víc. Hlavně u nehod, u vážných přestupků, shut up, nemluvit. No jo, ale... A ještě bude příležitost, jo? No jo, takhle to zní jednoduše, jo? Ale reálně, tak dobře, tak jestli pak, pane řidiči, víte, co jste provedl, tak tuto past jako necháme být, předpokládáme. To je taková že... low, jo? To je takový easy, ale pořád se to používá, jako. Vím o půl roku staré zkušenosti, kdy můj kamarád na tohle to naletěl a hned se přiznal, pochopitelně. Ale ta otázka může být jako jednodušší a přímočeřejší, že jo? To může být, pane řidiči, víte, že jste jel tady 60 km za hodinu, a tak člověk přece na to nějak odpovědět musí. Nevím. Nevím.
No, prostě říct nevím. Samozřejmě, to taky málo lidí ví, ale k překročení nejvyšší dovolené rychlosti je možné se přiznat. Jo? A řidiče je možné usvědčit z překročení nejvyšší dovolené rychlosti, aniž by byl změřen. Jo? Bez nějaký fotky, bez radaru a podobně. Protože když je někde 30 a zastaví řidiče a zeptají se ho, víte, že jste jel 80 a on řekne jo, tak to není pro něj úplně nejlepší výchozí situace. Jo? Jestli se nebude dost dobře bránit v tom následném řízení, tak asi neuspěje, protože on se přiznal. Jo? A i když teda uvážíme... Když jsou tam dva, takže si to dosvědčí. To je asi jedno, no tady ani nejde o to, kolik jich tam bylo. Může tam stát celá tamhle policejní škola z údolí do tej hlav, ale on to řekl. Jo, jak, co on s tím bude potom dál dělat v tom řízení, když oni napíšou do úředního záznamu, že když byl tázán, zdaví, že jel 80 km v hodině na 30 a on řekl, že ano, že to ví. Co on s tím bude dělat? On řekne, to bylo podání vysvětlení, já jsem nebyl poučený, tak se z toho možná dostane ven. Ale když tohle nebude znát, co bude dělat? A nebude muset existovat žádný záznam, protože ta nepřesnost toho jeho odhadu rychlosti už nehraje roli, to překročení je hrozně velký. Jo? Takže tohle se taky může stát. A jestli se někoho takhle zeptají, jo, tak jediné, co může odpovědět, je nevím, nebo já se o to nezajímám, nebo proč se mě ptáte vůbec. Jo? Jako člověk není ve škole, takže no, může odpovědět i nevím. Já vždycky, když na mě takhle začnou něco, pane řidiči, tohle, říkám, jestli máte poznatky o tom, že se stal přestupek, tak je předejte správnímu orgánu, a jestli je nemáte, tak mě nechte jet. No, my se tady bavíme o situacích, kdy se třeba stane přestupek. V horším případě může dojít, třeba člověk může přijít o řidičák, což ale některý lidi může reálně omezit na jejich zaměstnání a můžou z toho mít dost velké problémy, když člověk přijde o řidičák a živí se tím. Ale pochopitelně, že můžou být i závažnější situace, kde skutečně se stane nějaká vážnější nehoda nebo něco podobného a tam už člověk tím, jak se chová, tak může přijít jako i o svobodu, ne? Jako doslova. Může přijít o svobodu, záleží samozřejmě, co se tam odehrálo, ale na tom místě samotným, řekl bych, to jde jenom zkazit. Jo? Jsou lidi, co se domnívají, že když budou jako k policajtům uslužný a podlejzaví, takže nějakým způsobem se toho obvinění zbaví. Zvlášť, když jsme na, tom trestním levelu. Jenomže tohle vůbec není pravda. To vůbec není podstatný tam na místě, co ten člověk dělá. Pokud se bude chovat jenom trošku normálně, nebude arrogantní, agresivní, prostě zachová si určitý dekorum, tak, ale přesto jim nic neposkytne, odmítne vypovídat, tak z toho vyjde úplně nejlíp. Když bude úslužný a podlejzavej, tak tam nableje na sebe spoustu věcí. A celý tady ten právní systém je postavený na tom, že daleko větší hodnotu má to, co se řekne na začátku. Jo? Takže pokud někdo bezprostředně po nehodě, částečně pod vlivem adrenalinu, šoku, otřesu, začne mluvit a vykecá tam nějaký věci, klidně, které se vůbec nestaly, jenom co si jeho hlava v tu chvíli spojila, tak se dostane do velkého problému. Ale když zůstane úplně v klidu, nebude křičet, nebude říkat žádný hovadiny a policajtům klidným hlasem oznámí, já teď nebudu vypovídat, protože jsem rozrušený, tak oni to vezmou. Jo? Oni ví, že v tom momentě ta hra skončila, a ten člověk stejně ještě bude mít příležitost na kriminálce se dostatečným způsobem vyjádřit. Mezitím se vyspí, srovná si to dohromady, možná si opatří nějaký záznam z kamery, výpověď svědků, co s ním byli v autě. A získá na to takový daleko lepší střízlivější pohled. A i když se mu potom stane, že ho později, co já vím, odsoudí za něco, protože mu to prokážou, tak může s tím trestem sám daleko lepší vyjít, protože neudělal zjevně nic špatně, nijak si neuškodil. Jo, nemusí potom, až půjde tamhle někam do basy, nemusí koukat na svý děti tak blbě, že si o ten trest řekl sám. Jo.
No ono asi, ale když je to třeba v situaci, kdy člověk způsobí nehodu, vážnou nehodu, tak ta jako zodpovědnost a ta psychická jako situace pro toho člověka, tak je asi dost těžká na to, aby člověk zachoval nějakou klidnou tvář. No. To je všechno pravda, ale jak říkám, jde to udělat lepší i horší a je na tom člověku, co si vybere. Hmm. Jo. Musí každý najít v sobě tolik sebeovládání, aby se nepřivedl s nějakým svým postupem, ať už na jakoukoliv stranu, ještě do horší situace, než jakou způsobil tou nehodou. Hmm. Ve finále každému z nás se může stát, že způsobí nehodu. A já nevidím důvod za A, proč si to sám zhoršit. Já nejsem povinen státu pomáhat se odsoudit. Jo? A necítím v sobě nic, že by byla moje morální povinnost napomáhat tamhle žalobci, aby mě lepší zavřel. Já se chci bránit od prvního okamžiku. A v tom prvním okamžiku po té nehodě jediné, co můžu udělat, je v tom emočním stavu, v jakým budu, možná i zdravotním, protože se nějaký může něco stát, nevypovídat, protože v tu chvíli jsem v takové nerovnováze, že cítím, že bych si jenom uškodil. A pokud někdo je takovej blázen a po nehodě, notabene po závažný, si pustí hubu na špacír, ještě v té policejní dodávce tam, tak je podle mě šílenec. Běžný řidič dělá přestupky v jeden snad za 20 minut. Nahrávat policistu je možný, já to každému doporučuji. Momentálně se nachází ve správním řízení, protože špatně odhadl délku svého vozidla a poškodil betonový blok. Ty jsi zmínil Mikey Pána. Jaký je tvůj názor na pojištění na pokuty? Často dostanou do ruky případy, kdy někdo přišel o řidičák, jsi zastoupen tady tím subjektem. Co ti na něm vadí? Všechno. Pokud bys jako zatoužil skorumpovat policajta, tak u strážníka jako počítej s větším úspěchem. Když sem přijde nějaký vagabund, tak my tě zmocňujeme k tomu, abys mu dal přes držku. Ty jsi kandidoval za Piráta. Teď když vidím tu svoloč, tak si musím říct, tyjo, co se to tady do hajzlu stalo.